Ministr financí předkládá prezidentu republiky k podpisu dekret o obnově československé měny. Pane Šmelináři, tímto podpisem vložil stát ruku na vaše neoprávněné zisky. Pracující lidé, tímto podpisem výtěžek tvé práce opět nabývá hodnoty. Na celém území Československé republiky je znovu jediným platidlem československá koruna. V těchto trezorech byly uloženy nové bankovky. Přivezla je britská bombardovací letadla. Bylo jich 300 ton, několik tisíc takových beden. Nyní opustili sklepení a byli dopraveny na místa, odkud se rozeběhnou po celém státu. Bylo třeba šetřit papírem, proto mají nové bankovky tak malé rozměry. Jistě oceníte jejich dokonalý tisk a tenounký, ale neobyčejně pevný a odolný papír. A ovšem hlavně oceníte jejich novou kupní sílu. Část bankovek byla zhotovena už v roce 1942 v Anglii, ostatní doma v Československu. Sochařka Marie Uchytilová-Kučová je z nejtalentovanějších žáků profesora Španěla. Největší láskou sochařky Kučové je reliéf a práce na medailích. Když byla vypsána soutěž na novou československou korunu, zúčastnila se jí i sochařka Kučová. A výsledek? Její koruna se bude razit. V kremnické mincovně zmenšili na redukčním stroji odlitek a zahájili ražbu. Nová koruna navazuje výtvarným řešením na dobrou španělovskou tradici našich mincí. Má zlatý lesk a bude mít jistě u nás i ve světě dobrý zvuk. Tak to vypadaly, když se poprvé objevily v roce 1927, 1945, 1953 a 1960. Už na první pohled se nové bankovky od předchozích odlišují složitějším grafickým provedením. Ve snaze zmodernizovat a výtvarně sjednotit celou soustavu československých bankovek bude letos uvedena do oběhu nová 10 koruna. Autorem výtvarného návrhu je národní umělec Albín Brunovský. Na lícní straně je portrét Pavla Orsága Hvězdoslava a na rubové zobrazena Oravská krajina. Převládající barva bankovky je hnědá. První bankovka v novém pojetí byla loňská 1000 koruna a v každém následujícím roce bude vydána jedna z bankovek zbývajících hodnot. Na přítomnost automatů na prodej obyčejných i jednodenních jízdenek ve vestibulech jednotlivých stanic metra jsme si už zvykli. Na těch nejrušnějších, jako je například stanice Muzeum, zvyšuje počet automatů hned celá řada telefonních přístrojů. A všechny mají jedno společné. Za služby, které poskytují, od nás přijímají drobné mince přesně určené hodnoty. Ne, bohužel, to vám nemůžu, protože to jste nejmín 300 denně, který sem přijde pro drobný. Já nemám, bohužel. Dobrý den, mohu se vás na něco zeptat. Jak to vypadá? Jedno z nejčastějších přání zákazníků se týká rozměňování peněz. Je to pravda? Ano, 300 až 400 denně. To se tak nedá odhadnout, ale to je nejméně. No a to není možné, protože ty koruny nemáme a my jsme tady na prodávání a ne na měnění. Dívejte se na peníze. Dívejte se na peníze, kterými platíte vy, i na ty, které dostáváte zpátky. Málo kdo totiž uvěří, že právě těmito 2 papírky někdo zaplatil. Obyčejné pastelky a propisovačka. Padělky jsou až zoufale naivní a přesto je pokladní přijali. Vyskytují se jak padělky našich bankovek, tak padělky cizích valut. V naší sbírce srovnávacího materiálu máme několik stovek kusů amerických dolarů, padělaných několik stovek kusů západoněmeckých marek a bohužel máme i několik desítek kusů československých bankovek. Čím si vysvětlujete, že se podaří těmito bankovkami zaplatit? Jsou to dobré padělky, anebo je to nepozornost prodavaček? Především to přičítáme nepozornosti prodavaček a řekl bych i takovou málou nebo nevšímavostí našich občanů k tomu, čím platí. První naši 100 korunu vytvořil Alfons Mucha v roce 1919. Na druhé se poprvé objevil Pražský hrad a pro Československou republiku ji vytiskla American Banknote Company. Třetí je dílem Maxe Švabinského.
Dosud používaná v pořadí 9. 100 koruna dosáhla rekordu. Je v oběhu už skoro 27 let a ještě nejméně 2 roky s ní budeme platit. Její čas se ovšem pomalu naplňuje, protože 1. října vydá Československá státní banka novou bankovku. 5. a předposlední v nové řadě, která má jednotnou šířku 67 mm. Nová 100 koruna je o 5 mm kratší než 500 korunová bankovka a opět delší než 50 koruna. Nová 100 koruna jako součást nové celé série bankovek má podstatně vyšší technické parametry než 100 koruna dosavadní. Především bychom chtěli vytvořit předpoklady pro mechanické elektronické zpracovávání peněz v budoucnosti. Technickým provedením bychom samozřejmě chtěli stížit jejich padělání. Myslím si, že celá kolekce bankovek se národnímu umělci Albínu Brunovskému velice povedla a to řešení grafické, které bylo zvoleno s velkými portréty, s výrazným textem a architekturou, respektive krajinnými motivy, na rubové straně je velice pěkné. Státní banka Československá vyměnila několik tisíců poškozených a pokreslených nových 100 korun. Pod tlakem veřejného mínění se rozhodla jejich výrobu zastavit a zahájila práce na obnovení výroby starého typu 100 koruny z roku 1961. Jak uvedl inženýr Břetislav Bačák, zástupce státní banky, nová 100 koruna by měla být z oběhu stažena v průběhu příštího roku. I nadále však zůstává platným platidlem především proto, že byla ve větším množství předána zahraničním partnerům pro potřeby cestovního ruchu. Od nové 100 koruny však banka neustupuje. Domnívá se, že její rubová strana vyhovuje a za účasti širší veřejnosti je připravena diskutovat o budoucí podobě její lícní strany. Trochu ve stínu honby za rakouskými šlinky a dalšími valutami zahájil dnes provoz první peněžní automat v Praze v budově banky a spořitelny na Václavském náměstí. Další už dovezený přístroj se objeví ve Vodičkově ulici začátkem příštího roku. V červnu už jich bude 12, z toho 3 v nepřetržitém provozu. Magnetickou kartu však může dostat jen majitel spořirového účtu a vybrat lze maximálně 1000 korun v průběhu jednoho dne. Členové vlády byli na svém dnešním zasedání informováni, jak pokračuje tisk nových českých bankovek a příprava nových mincí. Podle sdělení České národní banky se nové peníze začnou dávat do oběhu v červenci, a to postupně. Nejdříve ty, které nahradí kolkované peníze a nakonec 2 a 5 tisíci koruny. Naše republika bude mít 9 bankovek a stejný počet mincí. To je víc než většina zemí světa. Spočetli jsme si dnes na vládě, že Spojené státy mají 6. Bankovky budou začínat 10 korunou a končit 5 tisíci korunou. Největší mincí se stane 50 koruna, nejmenší 10 haléř. Ty naše nejmenší desetníky budou více než plnohodnotné, protože jejich náklady budou stát více než je nominální hodnota tohoto desetníku, takže budeme mít unikátní, více než plnohodnotnou minci. První den výměny peněz v souvislosti s měnovou odlukou probíhal bez větších problémů. Například na hlavní poště v Jindřišské ulici byli občané především nespokojeni s otvírací dobou. Ta byla jednotně stanovena na 10 hodin dopoledne. V centru Ostravy si někteří takzvaní zkušení frontoví bojovníci svá přední místa u přepážek zajišťovali už i několik hodin před oficiálním zahájením výměny. Ovšem jejich nervozita byla zbytečná, protože už předpolednem bylo na ostravských výměnných místech, která jsme navštívili, možné měnit peníze bez dlouhého čekání. Větší fronty než u 5 výměnných míst jsou v Chebu v obchodech. Bavorští a saští sousedé se zbavují českých korun, které popravdě řečeno nabyly někdy různým způsobem. V neděli od 9 hodin ráno jim totiž hraniční směnárny a některé pobočky komerční banky budou měnit dosavadní československé koruny za platné české kolkované pouze v případě, že předloží doklad o legálním nabytí. Na nejmenším poštovním úřadě v širokém okolí v Nové Vsi u Mladé Vožice první den výměny o okolkované bankovky velký zájem nebyl. Lidé tady prý čekají až na poslední chvíli, tedy na sobotu, neděli. Samotná výzka čítající sotva 70 obyvatel má však svá specifika. Většinou zde, ale i v okolních obcích žijí starší občané a tak místní obecní úřad počítá s tím, že ty, kteří se k výměně sami nebudou moci dostavit, navštíví dvoučlenné komise, které jim výměnu pomohou zajistit. Stejně jako na jiných místech republiky dnes přesně v 18 hodin skončila možnost přímé výměny československých bankovek za okolkované české peníze také na hlavní poště v Praze.
Po celý víkend tady všechny příchozí obsluhovali prakticky okamžitě. Fronty byly pouze ve čtvrtek dopoledne. Několik lidí přesto měnilo dnes ještě těsně před 6. večer. Přes 2 miliony korun v neokolkovaných bankovkách čítají tyto nevelké balíčky. Právě dnes si je vyměnili bechyňští občané. Prakticky poslední svozy vyměněných bankovek z jednotlivých poštovních úřadů na jihu Čech v těchto chvílích pomalu končí. Za přísných bezpečnostních opatření svozům asistovali policisté s ostře nabitými zbraněmi, putovali peníze zpět do komerčních bank. Na Táborsku se do banky vrátilo už kolem 100 milionů korun. Podstatně náročnější byl však čtvrteční rozvoz okolkovaných bankovek. Během pár hodin bylo totiž rozvezeno téměř 0,5 miliardy korun. Více než 400 tun bankovek bývalé federální měny přemění na brikety ve firmě Holzterm v Radnicích u Plzně. Ta modrá obsahuje oblíbené smetany, bankovky v ceně 1 milion korun československých a její velkoobchodní cena je asi 1 koruna česká. Papír z bankovek je vlastně 100% bavlna a v této úpravě dává ekologicky čisté palivo, které má výhřevnost hnědého uhlí. Výroba ekologických briket i z jiných odpadních látek, které by přišly na zmar, je vlastně hlavní pracovní náplň firmy Holzterm. Lisují zde brikety ze slámy, kůry, pilin, šišek nebo třísek. Již od příštího roku hodlají v Jablonci nad Nisou razit i 1korunové mince. Postupně by se zde měly razit platidla všech nominálních hodnot tak, aby nebylo třeba zadávat dražbu západním firmám. Jediná mincovna na území bývalého Československa je v Kremnici. Momentálně i ta je plně vytížena výrobou nových slovenských mincí. Jabloneckou mincovnu se povedlo zřídit během 3 měsíců nákladem přibližně 60 milionů korun. Stará federální korunová mince. I její dny jsou sečteny. Platit bude už jen 18 dnů, do 30. září. Staré koruny se svážejí z poboček bank, přepočítávají a sesypávají do velkých kontejnerů. Z těchto kontejnerů pak jdou přímo do pece vyhřáté na 1300 stupňů Celsia. Vzniknou ingoty, tedy zpracovaný kovový odpad. Většina těchto housek, které jsou asi v tomto stavu, váží zhruba kolem 10 kg, tak prakticky exportujeme evropským zájemcům. A takto vypadá doprava nových mincí do speciálních skladů. Odtud pak mince směřují do poboček bank a spořitelny a do rukou obchodníků, podnikatelů a veřejnosti. Česká národní banka pokračuje v těchto dnech ve vydávání nové řady bankovek. Od 6. října se tak veřejnost setkává s novou papírovou 50 korunou. Podle ředitele peněžního odboru Národní banky Leopolda Surgy se všeobecně počítá s tím, že veřejnost bude preferovat 50 korunové bankovky před mincemi, které však zůstanou pro případ potřeby v platnosti. 20 korunová bankovka přijde do oběhu koncem března příštího roku. V Národní bance se počítá s tím, že bude muset být spolu s 50 korunou nejčastěji obměňována, protože bankovky těchto hodnot jsou už tradičně nejrychleji opotřebovány. Nejvyšší, tedy 5000 bankovka, bude podle ředitele Surgy spíše rezervou pro případ nutného užití vysokých hotovostních částek, takže se pravidelnou návštěvnicí našich peněženek z největší pravděpodobností nestane. Česká národní banka se ale musí postarat i o proces opačný, tedy o likvidaci starých emisí bankovek a mincí. Z oběhu jí bylo staženo 410 tun a více než polovina už byla většinou spálením zlikvidována. Za přísných bezpečnostních opatření končí život denně až 20 tun bankovek v pecích. Jeden balík určený ke spálení znamenal ještě nedávno 1 milion korun. Teď končí jako prach za kotelnou. Tohle je Jihočeské muzeum v Českých Budějovicích. Novorenesanční, některak významná budova, ale pozor, uvnitř je poklad. Přes 700 mincí z 15. století nalezli v loni v květnu v Klísíně u Milevska manželé Pilíkovi. Pustili se totiž do generálního úklidu sklepa pod Venkovskou chalupou. Zřejmě poprvé po 500 letí, protože jinak by nenašli tyhle stříbrňáky. Je to jeden z největších nálezů, který byl u nás odkryt z této doby a který svědčí o neklidné době kolem poloviny 15. století, o neklidné době ke konci vlády Jiřího z Poděbrad. A pro numismatika je současně zajímavým svědectvím o struktuře tehdejšího oběživa. Z 90% se jedná o takzvané husitské haléře. Jejich zvláštností je, že jsou raženy jen po jedné straně.
Kromě toho byly v hliněném džbánku 2 groše pražský a míšeňský a nechyběly ani feniky. Česká kovová 50 koruna se stala podle prestižního světového numismatického časopisu World Coin News mincí roku 1993. Česká kovová 50 koruna získala toto ocenění v kategorii oběžných mincí. Kategorií je celkem 8 a soutěž probíhá každoročně už více jak 10 let. Mince jsou hodnoceny ve 2 kolech profesionální porotou, ta je jak jinak nezávislá a tvoří ji 64 profesionálních numismatiků z celého světa. Před námi toto ocenění získal francouzský 20 frank, který je vyroben ze 3 kovů. Naše dvoubarevná mince byla ražena před 2 lety v Hamburku a jejím autorem je akademický sochař Ladislav Kozák. Zatím největší množství padělaných bankovek v historii našeho státu zadrželi policisté v Karlových Varech. Vlastní zákrok provedli detektivové útvaru pro odhalování organizovaného zločinu ve spolupráci s Karlovarskou kriminální službou. Zákrok proběhl na jedné z karlovarských ulic. Policisté zastavili osobní auto, které padělané peníze v hodnotě 21 milionů korun převáželo. Obviněni byli 2 lidé, český a německý občan. Podle policistů byli neozbrojeni a při zatýkání nekladli žádný odpor. Celý případ teď převzal plzeňský vyšetřovatel a podle prvních zpráv jsou zadržené peníze velmi kvalitní a od originálu téměř k nerozeznání. Oldřich Kulhánek je snad jediný náš grafik, který může popravdě a s hrdostí prohlásit, že není v Čechách člověka, jenž by neznal alespoň některá jeho dílka. Nevěříte? Nevadí. Stačí otevřít peněženku, vyndat libovolnou bankovku a přečíst si jméno autora. Oldřich Kulhánek je totiž otcem celé emise českých bankovek, které jsou v současné době v oběhu. Tato budějovická výstava je ovšem poněkud z jiného soudku, o čem svědčí již sám název Směšné peníze. Na listech, nad kterými prý grafik relaxoval po 2leté práci na českých bankovkách, se na vás dolaru usmívá americký Mickey Mouse. Pivní ďábel na belgickém franku zase představuje zdejší nejoblíbenější značku piva. A takhle si pro změnu grafik představuje sjednocení Německa. Kromě svého kladného vztahu k penězům nám Oldřich Kulhánek v Budvarské galerii představí i svůj neobyčejný zájem o lidskou tvář, nebo ještě lépe její proměny. Naivní dětský obličejíček ostře kontrastuje se zkušenostmi vepsanými v tváři starcově, aby se posléze slovy autora kruh života v jednom bodě v infantilním pohledu uzavřel. Budete platit eurem nebo šilinky, franky, lirami či pesetami? Tuto otázku v různých variantách dnes dostával téměř každý z 300 milionů lidí žijících ve 12 státech eurozóny. Mnoho zákazníků v obchodech ještě dávalo přednost staré národní měně, ale eura, která jim prodavači vraceli, si se zájmem přepočítávali a prohlíželi. Bojím se, abych nedostala nějaký padělek, ale co se týče používání eura, zdá se mi to jednoduché. Starosti s eurem měli hlavně prodavači. Zákazníkům, kteří platili v národní měně, museli naspět dávat eura. Na pokladni se nám ukazuje, kolik máme vrátit i v druhé měně a kdyby pokladna přestala fungovat, máme ještě kalkulačku. Nejlépe udělali ti, kteří využili třetí možnost peníze plastikové, kdy je úplně jedno, zda platí v euru nebo jiné měně. Euro dnes bylo k dostání na všech pobočkách komerčních bank a ve většině směnáren v České republice. Prodávalo se v průměru za necelých 33 korun. Víte, že již během dneška bylo možné koupit si v bankách euro? Jo, teď jsem si ho kupovala. Můžu se ptát, z jakého důvodu? Protože jsem měla doma marky. Neláká vás koupit si novou evropskou měnu? Zatím nepotřebuji si koupit novou evropskou měnu. Podobně na tom byla i většina ostatních lidí. O novou evropskou měnu byl první den prodeje mizivý zájem. Pokud někdo euro kupoval, většinou jen malé bankovky. Ten zájem je spíše takový ze zvědavosti, že lidé přicházejí, nakupují nejvíce z těch cizích měn, směňují německé marky, rakouské šilinky a italské liry. Mysleli jsme, že bude větší nápor a není to nějak zvlášť náročný. Jsem tam nějaký od rána asi takových 15 zájemců bylo. Následuje kuriózní příběh ze severní Moravy. 2 Kamerunci tam od několika lidí vylákali skoro 5 milionů korun pod těžko uvěřitelnou záminkou. Tvrdili, že za pomoci chemie dovedou z jedné 5000 vyrobit 2 další, samozřejmě zaručeně pravé. Při neobvyklém triku 2 cizinci vybavení lékařskými rukavicemi a rouškou na ústa vložili bankovku v hodnotě 5000 korun mezi 2 černé papírky v velikosti bankovky stejné hodnoty, polili je neznámou tekutinou a posypali práškem. Po chvíli předložili 3 5000 bankovky, jejichž pravost si poškození muži ověřili v bance. Cizinci 3 mužům tvrdili, že si mohou vydělat až 20% z částky, kterou zajistí k takzvanému čištění peněz. To probíhalo v Praze a na Vsetínsku. Poškození při něm přišli od
4 700 000 korun. Cizinci sdělili, že toto čištění probíhá 10 hodin, až poté mohou balík s těmi penězi nebo s těmi papírky otevřít. Po otevření vlastně poškození zjistili, že se tam nachází pouze černé papírky. Jeden z poškozených vše nahlásil vsetínským policistům. Těm se podařilo ve spolupráci s Útvarem pro odhalování organizovaného zločinu dopadnout jednoho z podvodníků na letišti Praha-Ruzyně. Na kouzla a čáry dvou podvodníků z Kamerunu a Somálska doslova naletěli 3 muži z prostřední Bečvy, Ostravy a Prahy. Ti uvěřili, že z bankovky umístěné mezi 2 černé papírky, posypané kouzelným práškem a umístěné v nádobě s chemikálií, vznikne bankovka další, stejné hodnoty. Při takzvaném čištění peněz byli podvodníci oblečeni do bílých plášťů a měli nasazené gumové rukavice a respirátory. První z takzvaných bankovkových šamanů, Fidel Tomi, u soudu tvrdil, že podvodům s penězi pouze přihlížel. Druhý z podvodníků, občan Somálska, žijící trvale ve Španělsku, policii uprchl a skrývá se v zahraničí. Obhajoba se odmítla České televizi k vynesení rozsudku vyjádřit. A odsuzuje se podle paragrafu 250 odstavce 3 trestního zákona k nepodmíněnému trestu odnětí svobody v trvání 3 let. Neznámí pachatelé šíří padělky 100korunových a 200korunových bankovek v hernách téměř po celé republice. Padělatel nebo šiřitel padělaných bankovek přijde do herny a do automatu vloží falešné 100 koruny. Na přístroji získá kredit, ze kterého při hře čerpá. Když ten hráč vyhraje, jde k obsluze, oznámí výši výhry a dostane tuto vyplacenou výhru od personálu. 83 falešných 100 korun tak nevědomky proměnili za pravé v restauraci Panský dvůr v Žamberku. 17 falešných 100 korun proměnil za výhru neznámý člověk v herně v České Třebové. Padělané peníze objevili v hernách v Ústí nad Orlicí i v Hradci Králové. Personál 4 hradeckých heren, který jsme oslovili, rozhovor odmítl. V jedné z nich nám řekli, že se pokusili automaty upravit tak, aby falešné peníze nepřijali. Zda se jim podaří 100% zabránit podvodům z padělky, to zatím nevědí. Jedná se o nakopírované bankovky s drobnými speciálními úpravami, ale ta kvalita je velmi špatná. Ke konci října byla v oběhu více jak miliarda desetníků a dvacetníků. Teď se naše nejmenší platidla vozí z celé republiky na likvidaci do mincovny v Jablonci nad Nisou. Pytle, ve kterých je vždy 10 000 kusů mincí, putují z trezoru nejdříve do třídírny. Kde se vytřídí na tom a zkontroluje, jestli tam je skutečně jenom hliník a jestli tam je vmístná nějaká jiná mince nebo něco jiného. Po kontrole se mince odvezou ke speciálnímu lisu, který se mincovna vypůjčila od zahraniční firmy. Právě tento lis likvidoval například marky při přechodu německé měny na euro. On zničí asi 300 000 mincí hliníkových za hodinu, jinak těch těžších mincí dokáže až 3,5 tuny zničit za hodinu na tom. Bývalé desetníky a dvacetníky najdou další využití v Kovohutích, kde se přitaví na nejrůznější hliníkové profily. Falešné 5000 bankovky za 8 milionů korun. I 2 muže, kteří se je snažili prodat, zadrželi detektivové z Útvaru pro odhalování organizovaného zločinu. 2 muži se chtěli falešných 5000 zbavit najednou a také prodávali za 10tinovou cenu. Částku 8 milionů padělaných bankovek se snažili oba podezřelí muži prodat zhruba za částku 750 000 korun, čili v přepočtu 1 5000 korunovou bankovku zhruba za 500 korun. Policisté se bratrům přihlásili jako možní kupci padělků. Při fingovaném prodeji je zatkla zásahová jednotka. Jeden z mužů měl v kapse nabitou pistoli, dokonce s nábojem v nábojové komoře a nataženou, čili schopnou okamžité střelby, a oba muži měli také nože. Podle policejních expertů peníze pocházejí ze stejné padělatelské dílny. Všechny jsou tištěné offsetovou technikou a mají žlutý vodotisk. Poprvé se objevily už v roce 1998. Chebští celníci objevili v kamionech se zbožím z Vietnamu přes 1 milion napodobenin $100 bankovek. Celníci objevili bankovky ve 2 dodávkách, nejdřív mezi kuchyňským zbožím a ve druhém případě mezi potravinami. Napodobeniny jsou oboustranné a mají přibližně stejnou velikost jako originál. Na první pohled by mohly být zaměnitelné s běžnými bankovkami, to je jedna věc, a velmi podezřelé je velké množství těchto bankovek. Z tohoto důvodu měli celníci podezření, že by mohly být bankovky buď to prodávány, nebo být jiným způsobem zneužity. Lidé z vietnamské komunity nám řekli, že napodobeniny bankovek skutečně používají při náboženských rituálech. Kladou je spolu s dalšími předměty na obětní oltáře, zasvěcené předkům a bohům. 2krát za rok, vždycky 15. ledna a 15. července, obětiny rituálně spálí. A někteří lidé věří, že kolik obětujeme bohům, tak tolik se nám vrátí.
Denarius halenses, tak se původně jmenoval halíř. Vyrábět se začal ve švábském městě Hall am Kocher. V Česku se halíře razily v 8 nominálních hodnotách. 50 patří k nejmladším. V Česku je jich teď v oběhu přes 400 milionů. Za necelé 3 týdny my budeme moct zaplatit naposledy. 50 haléř měli v České republice velice dlouhou historii a končí proto, protože přestali plnit svoji základní funkci, a to funkci oběživa. A další důvody, proč hliníková mince z dílny akademického sochaře Vladimíra Opla končí. Příliš vysoké náklady na jeho výrobu. Navíc 50 je mezi lidmi nejméně oblíbená mince. Často zůstává ležet na pultech obchodů. Hliníková mince má ale i své zastánce. Pro karbaníky je totiž nezbytným doplňkem hry. Nebudeme to moc pořádně spočítat a budeme muset hrát za vyšší ceny, za koruny. Co se dá dělat? O halířové mince mají zájem i sběratelé. Nejdražší halířová mince v Česku je 5 halíř z roku 1924. Jeho cena se v aukci vyšplhala na 253 000 korun.